se. Máš vníz toho hlavu, stíníš tam. To máš vníz toho hlavu. Vníz toho hlavu, Tomáši. Tak se tam taky našteluj. Jdu taky zaprsky na ně, taky na mámu zaprsky. Kde je to mámě? Uděj. Ne, Tomáši. Martínkovi. Nemůžeš na ně prskat. A bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla.